Jdem na to. Tak jo. Vem to jako ano. Co? Ten prsten. Supermanova smrt zanechala celý svět ve smutku. Násilí, agrese a terorismus jsou na vzestupu. Zdál se mi sen. Že je konec světa. Invaze. Bude to něco horšího. Temnějšího. Žádáme lidi, které neznáme, aby riskovali život. Silnej chlap je nejsilnější sám, to jsi neslyšel. Tak se to neříká. Je to opak toho, co se říká. Nezvládneme to, když nespojíme síly. Svět potřebuje Supermana. Dal jsem mu slib. Proto jsem vás dal dohromady. Jízda ještě neskončila. Super! A tím tě... promiň, tím tě volají, to znamená, že musíme jít? Jo, přesně tak to je. To je boží.